Krishna, esej je Sarvedanta Krishna, plemene český teplokrevní a je po krvci erudit. To byl překážkový dostihový kůň dovezený k nám z bývalého Sovětského svazu, který působil ve příjemnění, tedy u Kubištu v Humburkách, a ti tohoto řemce nyní zapůjčili do Francie. Matkou Krishny eseje Krishna Athéna po Vyškáji Liberecký, který po chrbci, který sportoval pod jménem Karim. A tento hřebec dosáhl sportovní výkonnosti stupně T. Je sedmiletá Krishna o erozi matky Athéna, majitelem vyčlenění společnou Evia. Připomínám, že sledujeme prvé kolo dvoukolové soutěže pro práce na patách pro 2005, která je součástí českého skupového poháru. A tato soutěž se jede jako cena firmy Valtor. Thank you.
USA from the Czech Republic. Esej sedmiletá listna čestého chovu plemene Český teplokrevník. Otec erudit, ruský kůň, který dokázal před začátkem svého působení v chovu vyhrát velkou pardubickou steeplechase. Matka po vzepci, městina, Vyska Liberecký. Návštěvníci skokových soutěží, kteří něco pamatují, si tedy pamatují i Biskaje Libereckého pod jeho původním sportovním jménem Karib.